Takže čau všichni, Sinister San, a v dnešním videu se podíváme, jak je na tom Bambulapka po roce používání. Takže intro, spolupráce, sponzory a jdem na to. A vložíte slevový kupon Sinister 5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže běžte a nakupujte. 3dfan.cz Od tiskaře pro tiskaře. Takže Bambulapka po roce používání stále dobrá, hodně dobrá. Jak můžete vidět, už jsem zapracoval na brandingu, takže už máme polep Sinister San, což tomu přidává ještě takovou hodnotu navíc. Něco jako je na autech ta nálepka plus 1 HP, ale jako v pohodě. Bambulapka po roce používání funguje furt dobře. Nebyly s ní žádný extra velký problémy. Ve výsledku ta tiskárna je fakt jako super, jo. Je fakt jako, postavíte ji, dáte AMSko, dáte do AMSka filament, tisknete, jo. To je prostě úplně jako super, když to porovnám třeba s Enderem nebo prostě s jinýma tiskárnama, tak tohle je fakt jako bomba, jo. Já mám rád takový ty věci, které prostě fungujou, jo. Který prostě jako zapnete a běží. Stejně jako třeba ta rezina, co mám vedle, tak byť je to k reality, tak to taky jako je víceméně out of box, jo, jak se říká. Nebo prostě, že to vybalíte a hnedka to funguje. Řekneme si ty přednosti Bambulapky, tady prostě není moc o čem. Ten Core XY je fakt super, až teda na ty kladky, o kterých budu pak mluvit v nějakým dalším videu, že ty kladky opravdu jako trošku ovlivňují ten výsledný výtisk, ale není to až tak strašný. No. Ve výsledku je to vidět jenom na 5G a někdy na peláčku, ale to si řekneme v dalším videu. Ohledně těch kladek a těch řemenů a toho všeho. A ve výsledku, co je fakt jako super, tak furt asi se budu zase opakovat z toho předešlého videa, ale ten LiDAR tomu opravdu přidává hrozně jako moc, jo. A protože on si to fakt jako měří, tu podložku, i když u toho PayPlantu je to takový. Ale dejme tomu, teď používám ten výhradně jenom ten PayPlant, protože prostě on je fakt jako na všechno. On je na peláčko, ABSko, 5G, úplně na všechno. Takový univerzál. Je teda pravda, že když používám ten PayPlant, takže musím mít na peláčko otevřený dveře a tady nahoře odkrytou tu tiskárnu, aby to mohlo ven. Ale ve výsledku to vůbec ničemu nevadí, jenom je to prostě hlučnější. A tady se dostáváme k tomu hluku. Hodně lidí mi tam psalo pod ty videa, že prostě jakoby to stišení toho v tom firmwareu, těch motorů, ve výsledku není takový, že by prostě jako, že to prostě ty ventilátory přeřvou. Takhle, když slyšíte hůř, tak vlastně ty frekvence těch motorů neslyšíte v podstatě.
ani jste pravděpodobně neslyšeli předtím. Jo? Ale když jakoby máte dobrý uši, třeba jako já, tak jste prostě ty motory slyšeli a prostě ta tiskárna jakoby hrála. Teď už nehraje tolik, já jich ještě furt slyším mimochodem. Ale je pravda, že ty ventilátory opravdu jako jsou hlasitý, musí být hlasitý, protože vlastně jsou vysokootáčkový a jsou malý. Jo, ten ventilátor na té hlavě je v podstatě maličkej na to chlazení toho hot endu a prostě fyziku neošálíte. Jo. Takže ta hlučnost je prostě vyšší, ale je to prostě ta daň za to, jak rychle to tiskne a jak dobře to tiskne. Jo. Jinak celkově na té tiskárně se vlastně vůbec jako skoro nic nepokazilo. Neřešil jsem nic jako zásadního. Občas trošku zazlobí AMS-ko. Tam občas se utrhne v nějakým feedru matroš nebo nedojede cívka a tak. Ale to si povíme o videu, jak je na tom AMS-ko po roce používání. Tadyhle to video je spíš jakoby o té tiskárně jako takový. No. Z toho ročního používání se mi nikdy nestalo, že by se ta tiskárna třeba zastavila, nebo vypla, nebo něco takového. No, všechno to fakt jako funguje, jak má ve výsledku. Ještě si povíme ty hot endy. Vlastně ve výsledku vydrží teda 1000 hodin a řemeny, z toho, co vím, tak řemeny by měly vydržet asi 2000, 3000 hodin, něco takového. No, takže ve výsledku neznám moc lidí, kteří by měli víc jak 3000 hodin na tom natisklo. Samozřejmě takový lidi jsou. Třeba můj kámoš Dominik, ten už přes 3000 má. Já myslím, že ty řemeny ještě neměnil, nejsem si úplně jistý. Myslím, že ještě furt má dobrý. Takže ta mašina opravdu jako vydrží neskutečný hodiny, neskutečný nájezdy. Jo. To opravdu, když správně mažete osy, a dáváte tam víceméně dobrý filament a tak výsledku ta mašina běží. Tak jo, v některým dalším videu se podíváme na to AMS-ko, jak je na tom po roce. Tam to bude trošku komplikovanější, trošku složitější, že to AMS-ko přece jenom dostává docela pohulit oproti té tiskárně, protože ta tiskárna jako taková je fakt jako řešená dobře, jako mechanicky. Ale to AMS-ko je takový, no uvidíte, budete možná překvapený, jo, co se ještě dozvíte, to AMS-ku. Tam jsou takový záludnosti, řekněme. No. A v nějakým dalším ještě jiným videu si povíme, jak je na tom s tiskovou kvalitou u jako míň kvalitních peláček a tak. To ještě připravu special video, protože tam je jedna taková nová tisková chyba, která se pojí s rychlostí, s tou dravostí tý tiskárny jako takový versus jakoby ty míň kvalitní peláčka. No, takže tak. A to už je tady z toho videa o Bambulabce po roce používání všechno. Samozřejmě, pokud máte někde nějaké připomínky nebo komentáře, tak je pište dolů pod video. A už to všechno, co známe, takže odebírat kanál, lajky, dislajky. A samozřejmě nezapomeňte na zvoneček, ať vám neuteče žádný další video o Bambulabce nebo třeba rezině, která ještě za mnou. A u nějakého jiného videa zase Chávez. A nezapomeňte, ať to tiskne. Tohle i tamto vzadu, všechno.